vážení diváci, vidíte, že zatím mi to moc nejde. Tak moc komentuju. Ale my je budeme pozbuzovat. Holky do toho! Ano, vidíte to soustředění. Ještě jsem vymyslela jinou, jakože to udělá jiný. Ano, tady vidíte už nevraživost. Furt to nejde. Ano, Eliška je klidná, jako vždycky. Už to má už nejlepší. Šikulka, no. Furt tam je to ještě něco. Tak já, díky. Jo, to je ještě. Ono to upadlo. To jsou náušnice. Jak poznáme, které jsou růžový. No právě to je to. Tak, i když to není vidět, tak jsou to opravdu náušnice. Vidíte, co je holka vytáhne? Tady je špílek hlavně. Ono to opravdu není moc vidět. Co? Počkej, tak já to ukážu. Na kameře je prdlačky vidět. Jak přiblížit objektiv? Jo, takhle je. Ano, ano, to je. Můžeme asi nemusíte byli. Hej, ale nevím, že není hádanky. Jo, děkujeme moc, to je krásný. Teda. Tak, co dále děvčata dostali? Dostali sadu tácku od Staropramenu. Vidíte, mají tácku pro celou velkou rodinu. Ano. Dále dostali Lukeho. To je teda dáreček. Ano, Tady říkáme a máme takovou malou pozornost. To je pro mě. Že je pěkný večerní místo. Mám tady lístky. Jo, výborně. A co si teďka nemáš potom? Je to na tobě. Takže to na mě. Takže, Maruško. Tahle je Maruška. Jo, ne. Maruško. Tak ti přeju ti Elišku. Tak. Já jsem ti dopřál. Ne, ale mám se dobře. Tak já to nechám, až si sundám bundu, jo? Já jsem překvapen, že jsem dostal něco já. Asi to nejší program. Já jsem mal Eliška za předka. Nepůjdeš si věnovat děcka? Budu.